Její o 2 roky mladší sestra se začala topit. Starší žena ji chtěla zachránit a sama za to zaplatila životem. Tělo 11-leté holčičky se dosud nenašlo. To se ale nelíbí pozůstalým, především katolíkům. 77letá Gerta Dzurková třeba nemohla v rodinném hrobě pochovat syna. Velké dilema teď mají na Zlínsku drobní chovatelé prasat. Podle přísných opatření proti šíření afrického moru musí svá nedorostlá prasata do konce měsíce buď zabít, anebo dodržovat mimořádně přísná hygienická pravidla. V egyptském letovisku Hurghada zaútočil na pláži na turisty terorista ozbrojený nožem. Ubodal 2 ženy a zranil několik dalších lidí. Před půl hodinou se objevila informace, že mezi zraněnými se možná nachází i jedna Češka. Další podvodníci, kteří se snaží okrádat seniory, vydávají se za řemeslníky, obcházejí chatové osady a cílí na jejich osamělé obyvatele. Většinou jim nabízí třeba opravu okapů za pár korun. Než se důvěřiví lidé stačí rozkoukat, mají podvodníky na zahradě a okapy jim strhávají, jako třeba v Poříčí nad Sázavou. Vykradená garáž a poničené auto stojící před ní. Takový pohled se naskytl panu Procházkovi, když chtěl svým vozem odjet. Později se ukázalo, že zloděj takhle stihl vykrást a poničit věci hned ve 4 garážích. Policii ho zatím nedopadla. Žijeme stále déle a déle. Důkazem jsou poslední čísla České správy sociálního zabezpečení. V Česku žilo ke konci června 523 lidí, kterým je 100 a více let. Jak se dožít tak vysokého věku? Kolega Ladislav Jakub pro vás hledal recept. Karel Gott dnes slaví 78. narozeniny. Naše kolegyně Eva Skalická se za ním vydala, aby zjistila, jak je oslaví a co mu udělá největší radost. A samozřejmě jsme mistrovi za televizi Barrandov nezapomněli popřát. Zloději opět vykrádají kempy kolem řek. Ze stanů mizí nejčastěji hotovost a platební karty. Neopatrní vodáci si totiž na své věci nedávají pozor. A dopadnout některé zloději je pro policisty téměř nemožné. Před 20 lety se zrodil Harry Potter, fenomén, který dobyl svět. Získal si srdce dětí i dospělých, obchody zaplavily kouzelné hůlky a strakaté šály. Ještě něco se ale stalo žádaným zbožím. Sovy. Hudební, filmový nebo třeba gastronomický festivalů se u nás koná nespočet. Jeden tady ale ještě nikdy nikdo nepořádal, tedy až dosud. Festival seriálový. Před časem jste v nebezpečných vztazích Honzy Musila mohli vidět ženu, která tvrdila, že 20. února roku 2020 nastane konec světa a že poznala muže, který zná místo, které bude ušetřeno.